Prostě jestli tam můžu nechat ten batoh? To jo. A já to musím někde zaparkovat toho. Slečnu neznám teda, tak si ho tady zamkneš, ne? Já jsem nikdy nebyl normální. Vedle Ježíš. Pambu s vámi. A zlé pryč. Cílem téhle akce prostě nebyla možnost jet na Vánoce, tak jsme si ty Vánoce udělali o chvíli díl, když to trošku se rozvolnilo. Vodníku. Takže přátelé. Dobrá zvačka. Žádáme tě o otevření Orlice. Přátelé, pokud mě žádáte tímto způsobem a dáváte mě tento kolek, nejsem nikdy proti, jo? Protože tohle je dobrá značka. Jo? Ta likérka Drak, to má dobrý jméno. Takže si dáme a pojedeme po vodě, jako obvykle, na Vánoce, zasněženou krajinou. Ano, ano. Jo. Svezem se, bacha na kry, a dáme si pár panáčků cestou, dáme si pár piveček, dáme si pár tempíček, proudu, kalném, řeky, a sejdem se potom u splavu. To je aktuální. Může být? Jo, moment. Moment, zkontrola. Značka prostě se mně zdá jaksi pochybná. No, už se to rovná, už to začíná být ono. Je to ono, ano. Můžem jet? Budem k nouze, no to musí být klíč, ale... No, kdo hledá, najde. Tak. Není tohle ono? Já jsem dělala ve Fabu, hele, víš, tak to poznám. Není na tom někde napsáno Fabka? Máte jedinečnou možnost, ta se vám už nebude opakovat, protože ten kolek nevydrží věčně. Ta žádost o povolení jízdy je omezená časově, takže vám to celá mimořádně a výjimečně v době korona otvírá, můžete jet, chovejte se nezodpovědně, líbejte se, posahávejte se, udržujte co nejtěsnější kontakty, jo, sliznici na sliznici, ať teda máme pořádný přírůstky. Vodevíky. Můžete startovat. Jo? Nebo můžu si tu jednu počít? Aha, tady máme tam je tolik.